Tak já vás vítám u dalšího vlogu a teď jsme právě na cestě a zase za nějakým věcem. Teď jsme byli tam u nás u Alberta, protože tam mají stromky a myslím, že minulý rok tam nějaký věce měli, ale letos žádný věce nemají. Měli tam melí, větvičky, stromy, úplně všechno, ale věce tam nebyly. Takže já nevím, letos věce prostě nikdo asi nemá, nějaký úplně klasický, neozdobený. No, takže teďka jedeme na další zastávku a doufám, že tam už budou, protože přece jenom dneska je první advent a vlastně navíc ještě potřebuji i ty svíčky do toho svícnu, protože ty jsem včera taky nesehnala, takže doufám, že dneska už konečně všechno seženu a budu moc udělat i doma výzdobu, už se na to těším, tak se zvědavá, jak to dneska dopadne. Konečně. Tak dnešní nákup byl konečně úspěšný. Odkoupila jsem si ještě jeden rám, protože jsem včera si koupila jenom dva a zapomněla jsem, že nedošlo mi, že potřebuji tři, takže ještě jsem si dokoupila rám. A pak jsme si ještě koupili nějaký maličkosti jako kaši a oběd jsme si koupili, protože se nám dneska nechce vařit a klasicky zase jdeme ven, když už je čas oběda a už jsou 3:45, je? Ano. No takže byl čas oběda, tak ten jsme solidně asi prošvili očividně. No ale oběd máme a konečně budeme mít věnec na dveřích. A chtěla jsem si ještě koupit větve, ale pak jsem si říkala, že ještě ne, že si je koupím až zítra. A měla jsem si je koupit už rovnou, takže zase pro ně někam budu muset jet. Takže ještě jsou ale u Alberta, mají větve. Už tam nepojedeme. Pojedeme tam? Ne. No pak zajdu zítra sama. No, takže už jdem dom a najíme se a jde si zdobit věnec. Kde tady nebylo místo, takže půjdeme kolem Alberta, takže si ještě koupím ty větvičky. Tak to tam ještě bude otevřeno a nějaký tam budou. Tak my jsme teda doma a venku už se zase strašně stmívá, strašně rychle, protože už jsou asi 4. Ale já jsem se teda teď konečně pustila do toho věnce, tak vám tady něco natočím, ukážu vám, jak ho dělám a ještě něco jsem, jo. A ještě jsem vlastně řešila tu svíčku. Já jsem žádný ty svíčky nikdy nenašla tak tenoučky. To prostě, to byla do mě hloupost, no, že jsem se vůbec nepodívala na ten průměr těch svíček, takže budu si muset ještě během příštího týdne se někde podívat, jestli někde nějaký najdu. Ale vyřešila jsem to pro dnešní den, alespoň takhle. Zatím teda si tu svíčku budu muset zapálit jenom takhle. A tady to je vlastně ten adventní svícen. No ale tak. Já myslím, že je potřeba si poradit. No a tady už mám teda nachystané věci na ten věnec a na dveře. A já teda vždycky používám tady ty baňky. Já mám nejradši tady takový hnědý a spíš jako no zlatý, stříbrný. Tak nějak všechno dohromady. Tady mám potom ještě takový úplně malilinečký. A tady mám vlastně tu pistol, a tady mám do toho lepidlo, jestli to říkám správně. A tady je věnec, konečně ho mám a ještě si potom musím najít Silan. Já nevím, jestli je to Silan nebo Silan, ale to, čím se to pověstíme potom na dveře. Tak fajn, tak jdem na to. Mám tady panka, který mi tady s tím pomůže. Svíčka už je zapálená a svítilka už svítí. Takže už tady máme takovou polovánoční atmosféru. A tady mám ještě nějaký různý dekorace.
Tady máme vlastně hvězdy, tady máme další světýlka a tady mám úplně všechny nejoblíbenější ozdoby. Tady máme tady toho krasavce a pak mám ještě někde. Ještě tady máme druhého krasavečka, tak tady mám takový dva krasavce. No, ale teď se jde na věnec. A jenom jsem ještě chtěla říct, že vám doporučuji, abyste si vždycky pod to něco dali, protože já úplně první rok, co jsem si to chystala, tak já jsem to dělala na holým stole. Nedala jsem si pod to noviny ani nic takového. A všechno to vlastně to z té pistole mi prostě steklo na stůl a šlo to hrozně špatně vyčistit. Takže jestli si chcete ušetřit hodně práce, tak si určitě vždycky pod to něco dejte. Nejlépe tady právě nějakou, já nevím, nějaký karton, noviny nebo cokoliv takového, protože je to potom vážně otrava to čistit. Že pane? Takže tak. Takže jdem tvořit. Vlastně většinou vypadají ty baňky, které už jsem použila v předchozím roce. Takže potom vždycky poznám, který do toho vince dávám. Tady určitě ještě. Tady jsou třeba další. Tak, aspoň vím, že další nezničím. No. A samozřejmě, že jsem zapomněla koupit medy. Já jsem si říkala, že jsem tam chtěla ještě něco koupit a je to i Melí, který mi tam chybí. Chtěla jsem ještě nějaký eukalyptus, ale to jsem si nakonec říkala, že ne a že si koupím to i Melí a nevím, prostě mi to úplně vypadlo. Takže jsem myslela, že věnec už dneska budu mít hotový a že už nám bude viset na dveřích a stejně zase to dneska nevyjde. Tak já už doufám, že zítra se mi to konečně povede, takže zítra ještě se budu sestavit pro e-maily a koupím si už i nějaký větvičky, ať to tady všechno mám už kompletně hotový. No, takže zítra. No, takže tady aspoň vidíte kousek věnce, ještě část, velká část mi ještě chybí, takže tady bude vlastně ještě různě nasázený e-maily. A já jsem si právě ještě hledala fotku věnce, který jsem si dělala už, já nevím, asi před 3 rokama. Tak jsem právě chtěla udělat nějaký podobný. No a na to mi chybí to jmelí. Tady všichni poklidně leží. Tak mezi tím aspoň dám nějaký dekorace.
a tady jsem právě ještě chtěla koupit svíčky nový, protože já už tady ty mám přes léto a podívejte, já tam otočený tak, aby to nešlo vidět, ale dívejte se, jo. Nikdy si nenechávejte svíčky přes léto. Nikdy. Vždycky si schovejte. Ale já si myslím, že jsme to takhle nedělali minulý rok. Já nevím, abych to možná přilepila jako z druhé strany. Je tam to čouhá. No, tak uvidíme. Dám vám report za pár dnů, jestli to drží nebo ne. No, každopádně, všechno ještě teda nemáme, takže budeme pokračovat zítra, ale... A já si myslím, že dneska už se tady s váma rozloučím, protože se půjdu najíst a půjdu se ještě nachystat na zítra, protože přece jenom dneska je neděle. A zítra se vám zase ozvu. Pokud se vám video líbilo, tak budu moc ráda, když mě budete sledovat na Instagramu a podíváte se na můj blog, který je teda pořád, ten ještě pořád nefunguje, že? Ještě... Tak si my jsme si měli pospíšit, takže budu ráda, když se podíváte na můj Instagram, budete mě sledovat a jestli budete i odebírat tady můj kanál na YouTube. A uvidím se s váma zase zítra, takže budu se těšit a zatím se mějte fajn. Tak pa!